Tak rychle, děvčata, rychle. Výborně, a teď do vody, ano, tak. Dobře, a teď hezky blíž k sobě. Takhle, takhle. To je ono, tak je to dobře. Víc k sobě, takhle. Geisre. Sirkene si narozeniny? 15. Nezrodil se nápad oddělit od sebe pohlaví na britských veřejných školách? Chlapci přijdou později, s rožněm na opékání a obávanou diskotekou. Co pak spěchalo? Na té pásce jsou montéři, mechanici britského letectva, na základně v Německu. Kovový prach nebo podvozek? Můžete to otočit jenom tak rukou, takhle. No jo, jde to. Sundali jsme ten kryt a vidíte? Další trhliny? 20. To je příruba? Jo, příruba zadní přepážka. To nic, ten je náš. Prasklé nýty, odstřižené spony. Vidíte tu škodu? Já vám řeknu, je mi z toho zle. Je to jasný, tohle nepatří do vzduchu. Jste pro? Jo, víte, kolik pilotů to už stálo životy? Zastavte to. A kdo kladl otázky? Nějaký Hope. Spisovatel. Dopisovatel londýnských novin. Není to podvrh? To jistě ne. Letadlo Foun má odzvoněno. Budou padat hlavy. Hodně hlav. Vysoce postavených lidí. Cítíte snad zadosti učinění? Vy víte, Sir Kennedy, že peníze na tenhle letoun se sbírali po celé Evropě. Kupte ho. Už jsme to zkusili. Přitlačte. Proč ne? 1 000 000 švýcarských franků. Dál jít nemá smysl. 1 000 000 franků? S kým máme tu čest? S bláznem? Když to vyjde, znamená to ztrátu americké podpory. Konec tohoto letadla. A taky vás všech. Ještě znám cestu. Umlčte ho. To byste chtěl? Bude-li to nutné? Já přinesu smlouvu. Česká televize uvádí epizodu z britského televizního seriálu Profesionál. V hlavních rolích v českém znění Otakar Brousek, Karel Heřmánek, a Petr Oliva. Tajný fond. Fanny Kirk, adresa neznámá. Dříve 6. obvod, Kapské město, Jižní Afrika. Věk asi 28. Datum narození neznámé. 4 roky dělal probos jeho africkou státní bezpečnost. Byl zřejmě v Angole. Jako žoldák? Pravděpodobně. A potom byl profesionálním vrahem. Podezřelý z účasti na zavraždění německého průmyslníka Martina Klefa Duisburg 78. Má tu práci? Jistě si nepřijel prohlížet Tower a Carnaby Street. Dámy a pánové, zůstaňte prosím na svých místech, dojde k menšímu zdržení. Děkuji. Co pak je? Uvítací výbor. Rádi vás vidíme, Píte. Proč jste přijel? Obchod. Jaký? Doprava. No, o to jde, nemáte zpáteční lístky. Tak zvedni kostru. Let 926 je připraven k odletu do Amsterdamu. Žádáme cestující, aby se připravili.
26. Díky bohu za metrickou soustavu. Hmm. Jaký máš program? Letecký den ve Farnborough. A kdy to bude? Myslíš ta kniha? Za 10 týdnů. Jenom? Materiály už mám. Pásky, popisy. Jen to napsat. Odlet do Curychu, východ 6. Odlet do Curychu, východ 6. Mám tady pokoj. Jméno, pane? Piet van Niekerk. Jistě, pane. Tady se mi zapište. Jak dlouho u nás asi zůstanete? To nevím. Nemám tu nějaký vzkazy. Ne, pane. Zatím ne. Ale dám vám vědět. Pokoj 281. Doprovoďte pana Niekerka. Doufám, že se vám tu bude líbit. Chci úplný seznam potenciálních obětí. Politiků, obchodníků, diplomatů, naftových magnátů stýkajících se s Izraelci. A ten Čech, co se má objevit. Ze seznamu útvaru zvláštního nasazení. Ale já to chci. A všechno, co lze zjistit o Van Niekerkovi. Ano. Ano. Právě se na něj dívám. Ještě něco, pane? Co máte na mysli? Cokoliv. Ozvu se. Děkuji. Čtyři pět, právě jsem se ubytoval. Pokoj 281. Napojte telefon. Všechny hovory protáhnu, jak to půjde. Konec. Jsem tu obchodně. Můj obchod je střílet lidi. Víte. Nebo ne? Co? LSZZ. Likvidovat se zvláštním zaujetím. V žargonu agentů CIA. Stejně jako neříkají negr, Černoch je pro ně kafr. Doprava, letní prázdniny, výlety. K Černochu? Letní hry v Krugerově parku. Zabikujem. Nelíbí se ti apartheid? Jo, ty si s náma nezahraješ kriket? Co takhle Martin Klef? Klef? Zapálil spodním auto, ne? Vzpomínáš? Bez varování. A v tomto vězi nemáte vychování. Máš špatnou adresu. Burger. Tak jsi přece tehdy říkal. Pick Burger. 9304488. To je tvá velikost? Jo, africká ambasáda za volantem. Co pak je? Nelze. Mám tady balíček. Pan Churchill se má dostavit k hotelové recepci. Čeká tam na něj pan Smith. Prosím. Dík. Starosti? Přesně tak. Uděláme chybu a lítáme v tom. A co potom? No, tak počkáme, jak se zachovají. Kde jinak děláš? Po různu. Nejvíc vysedávám doma. Martine, nejvíc je ale nadzvedne úplatkářství. To nevím, proč je to dávno přijatá forma moderního obchodu. Ale přijatá kým? Bakšiš, Tringelt. Víš, znám proto moc slov. Za 20 let... dali velké americké letecké společnosti přes 100 milionů dolarů na víc než sporné účely. Fakt? Ano, to je ověřeno. Rychle piš, já to vydám. Ty nebudou se Sevillerou.
Jemná kůže. Co je ti? Neměl jsi tenhle měsíc úspěch? Nebudou prachy? Máš padáka, když nepromluvím? Tak nějak. To mě těší. Odkud umíš afrikansky? Z Angoly. Přišel jsi na chuť černému masu? Některý je přehrátý, že jo? Jestli pak víš, co se stane. Co pak, Punčocho? Zacházíš moc daleko. Vážně? Mm-hmm. A co se stane? Dostaneš. A ty toho budeš litovat? Možná. Filcák, co jede po kafrech, co? To stačí. Dej si kafe. Nejdřív byč a potom trochu cukru? Body dneska asi neměl náladu. Zmlkni, dědo. Mě školili experti. Neposadíš se? Ne. Nedáš si kávu? Ne. Oholit? Řekl jsem ne. Tak jak to bylo? Přijet a čekat v hotelu na kontakt? To je vaše starost. Půlku peněz předem do švýcarské banky? Jo, dělím se o konto s Hitlerem. Řekni mi, co chci slyšet. A posadíme tě na první letadlo s Heathrow. Tohle bych vám rád věřil. Fanny Kirk? Jo, ale právě jsem byl ve sprše. Moment. Já to zavěsím. Jo, už jsem tu, pardon. Máte už náš balíček? Jo. Mám. Já se vám ozvu. Jo, a jak dlouho ještě budu čekat, než to začne? Ozvu se. Tak pořád nic. Řekl 15 slov. 15 a tady je toho tolik. Co píšou? Vzdělaný typem Švýcar z Curychu, ale může být i Němec. Kruh se zužuje. Úsečný, zběhlý v udělování příkazů. Tohle bych věděl i sám. S důrazem na efekt. Co to znamená? Nějak to nafukují. Mezera mezi prvními. Poslechneme si to. Fanny Kirk? Jo, ale právě jsem byl ve sprše. Moment. Náš čas. Slyšel? Jo, jakoby říhnul. Já to zavěsím. Vrátím to. Fanny Kirk? Jo, ale právě jsem byl ve sprše. Moment. To už říkal. A poslouchej. Teď není čas na vtipy. Trochu to zesílím. Teď pozor. Já to zavěsím. Jo, už jsem tu, pardon. Máte už náš balíček? To je ono? Jistě. Co o tom říkají? No a tak podle akustiku a fonetiku, nebo co? Je to siréna zábavního parníku s tem, že? No, dělal jsem v těch končinách Londýna. Smrdí to tam chlastem a prachem. Musí to být někde mezi Eatonem a Trinity. To jo, tam někde. Loď se jmenuje Hvězda, pluje od Tauru k Westminsteru a zpět. Co bychom dělali bez vědy? Tak soustředíme se tedy sem. A když bude mít kožený kalhoty s přeskama, klobouk s pérem a bude jodlovat, je naděje. Ty máš ale pěkný oči. To je moje přednost. A co ještě? Šetrnost, sebeovládání, střídmost. Ah. A taky trpím abnormální sexuální žádostivostí. To už je lepší. Máš jméno? Jo. John McEnroe a Bjorn Borg. Slyším na obě. Fakt? Fandíš tenisu? Ne, lituju. Tu čelenku nosí oba. No jo, jo, a já myslím, že Pocahontas a Minnie Haha. To asi podle barvy kůže.
Dáte si ještě. Ne, líbí se mi, jak cinkále. Hej. Jak to uděláš? Zbraní nebo nožem? Nepromluvíme si v klidu? Oh, je to hezky. To bych prosil za ty prachy, co tu chtěj. Udělej si pohodlí. Dobře, ráda. Chceš? Jo, chci. Není let. Neumím moc balit chlapy. Nemáš na to talent, že jo? To nebylo hezký. Ne, vtipkuju. Nemáš svaly. Tak jsem to chtěl říct. Oh, nech toho. Tyhle vtipky mě moc nebaví. A to jméno mín je Haha? Jo, vtipný. Říkala jsi, že chceš někoho zabít. Chceš o tom mluvit? Jo, jsem náruživý posluchač. Koho mám zabít? Mého přítele. No, bývalýho. Proč? No proč ne? Ženy mají mít smysl pro logiku, to ti nikdo neřekl? Řekni. Nelíbím se ti. Nepřemýšlel jsem o tom. Proč jsi ošklivý? Co ode mě chceš? Od tebe? Jo. Jsem sama. Mám strach. A když se ke mně přiblížíš a pohladíš mě, tak se to zlepší. Takhle? Slyším 4-5. Právě jsem dorazil k tomu domu. Nějaký pohyb? Jo, chlap tu seká trávník pár svých čtverečních metrů. Jsi plný, Martine. Joyce, nazdar. Dej pozor. Pozor. Je tady. Jistě? Jo, mám fotku, co mi poslali. Popiš ten dům. Tak jako mám popsat. Je to typický cihlový dům a je... Co je 4-5? 4-5, slyšíš? 4-5. Dobrý, zastavil se tu jeden kluk na kole. Asi myslí, že mluvím sám se sebou. Popisoval jsi mi ten dům. Jo, no tak je... Je jako tisíc dalších na předměstí. V neděli maso a zelenina, na záchodě růžovej papír. Ale paní Houpeová. Idylka, šálek čaje pro zahradníka. Jak víš, že je to ona? Vypadaj tak. Naivko. Zrovna teď mluví o zahradě. Ten vlčí Bob pěkně vyrost, Jeffe. Martin Hope. Jeho životopis dostanem do hodiny. Jo, mám otázku. Dej se. No, co tak mazaj. Zas ten kluk. Což chtěl? Chtěl jsem vědět, ten chlap žije svůj průměrný jednotvárný život na předměstí, má průměrnou fádní ženu, ne, to jí křivdím, no, ujde. Ujde? Je starostlivá, milá a mají 2 nebo 4 děti a on sáhne k násilí, jenom když prořezává hloch, tak co je na něm tak zvláštního? Nic, jenom to, že ho hledá najatý vrah, aby ho zabil.
Neplýtvej filmem. No, kdo je to? Prodává tu hnojivo, chmel a mrvu z místního pivovaru. Nese to? A jak? Je to pěkně drahé. Jo, taky si to myslí, odmítla ho. Nový Bio Ultra, kde bychom bez něj byli? Jo, taky jsem to dělal od nevidím do nevidím. Kdo je Hope? Martin Hope, novinář. Dělal s různými přestávkami pro všechny nakladatele z Fleet Street. Jo, jako redaktor, co? Letecký dopisovatel. Co vlastně dělají? Létají kolem světa a kritizují kuřecí saláty. Taky vydal několik knih. Bestsellery? Historii bombardáku Halifax. Ani tvůj přítel Harold Robbins by to neprodal. Jistě má podporu jinde. Ne, žádné politické kontakty. Rudý student? Modrá krev. Cambridge, byl atlet. Nemá žádný záznam, žádné problémy s penězi, je bez dluhu, jen 2200 liber v místní stavební společnosti na jméno jeho ženy. Slušný občan. Sečteno a potrženo je pro nás pan Hope velkým zklamáním. A jeho žena nekupuje hnojivo, další zklamání. Co jeho telefon? Řekněme, že nám pošta vyšla vstříc. Moje pošta je horší. Třeba tě už nemiluje. Kruťasy. Co to je? Bujon. Co? S vodkou. Prosím. Jistě, pane. Pan Nickerk. Jo. Něco se děje? Tak proč to zdržení? Mám svůj styl. Když se vám nelíbí, tak si vemte někoho jiného. Promiňte. Nechtěl jsem vám radit, co máte dělat. Znělo to tak. To ne. My vám důvěřujeme. Ale řekněme, že nám jde o čas. Takže, vy jste mi zaplatili. A já nezačnu, dokud tu bude nějaký riziko, že do sebe všechno nezapadne. Rozuměl jste mi? Rozuměl. Tak a teď zmizte. Problém? Tohle slovo neznám. Dobrý den. Nemám tady recept. Bez něj to nejde. Lituji, ale nejde to. Tak se musím vrátit domů. Je mi líto, bohužel. To nic, hned jsem zpátky. Důstojník královského letectva? Našel smrt v třeskách letadle. Vysvětlím to.
Šla jste pryč. Asi na nákup, tak jsem si řekl, že pár pětek z příborníků se hodí. Proč jste nahoře? No, můžou tu být listiny a šperky, podle štěstí. A to nemáte lepší práci? Nedělám to dlouho. Ne? Víte, já jsem měl takový malý krám. Dělali jsme tam různé fotokopie. Pětkrát poslední vůli slička Charlesa a tak. Víte... Co se s ním stalo? Velká konkurence. K tomu DPH. Růza. Ale my taky nedáváme peníze do příborníku. Jo, já vím, ale ono to chvíli trvá, než na to člověk přijde, že jo? Promiňte. Pohrdám lidmi jako vy. Jo. A co sociální podpora? Kdo podniká, nemá nárok. Proč bych neměla zavolat policii? Jasně, proč. Máte děti? Jo, dvě. Chlapce nebo holčičky? Holčičky. Jane a Kelly. Jsou milí. Mám tady fotky. Ne! Jděte. A začněte něco dělat. Díky, jste fajn. Navštívil jsem Houpova vydavatele, jednou jsem s ním hrál golf. Neví, co Houp dělal nebo dělá a kvůli čemu by se měl stát terčem útoku. Dobrý novinář, články dodává včas, je pružný. Bez námitek klidně zkrátí nebo změní článek. Houp byl letos na začátku roku v Evropě. A to na delší dobu. To jsi ty? Jo, já. Nemohl jsem bez tebe vydržet. Co je to? Mama říkala, ať dělám lidem radost. No. Moc děkuju. Jo, dobrý nápady mají cenu zlata. Jo? Jo. O něco přicházíš? Ukaž. Ať prodává cokoliv, chci to. To by pro tebe cumlal, ale i dudlík, vsaď se. Ty teď mají určitě dvojitý okna. Jo, tady sklenáři nestojí. Je to teď moderní, víš? Kde kauli? Šel na funus. Už zase? Říkám tomu tak. Nás by to nebavilo. Nedáš si? Ne. A co speciálce I5? Jakej? Myslím, že je se sýrem. A máslo? Je trochu starší. Ne, dík. Už půjdu. Hele, no? Znáš stíhačky Foam? Myslíš rakve? Jo, Houpův bratr se v jedný z nich zabil, je to pár let. No? To je vše. Jak jsi to zjistil? Co mi tím chci říct? Trochu jsem se u něj porozlít. Body, náš kasař, amatér. Jsi jako Raffles. Toho nechytli. Tebe jo? A jak? Vrátila se, no, chápeš? No, to George nebude rád. Toho bude brzo volat naštvaný šéf místní policie, že jo? Nikdo volat nebude. Ne? Zahrál jsem jí tak trochu divadýlko.
Mám ženu, dvě děti, starnoucí matku. Zbaštila to? Jo, dobrák. Ne, no, ona je dobrák. Průmysl si sám určí den zveřejnění. Pak se to vydá. Někdo napíše recenzi a je to. Dobrá kritika, tím lépe. Ale zájem CI5 ještě před zveřejněním, to by věci neprospělo. Kdy to má ví? Rukopis bych měl mít do 2 měsíců. To je v pořádku. A o čem to je? Když to řeknu. Když ne, zmizí zřejmě ze seznamu vašich autorů jedno jméno. To přeháníte, že? Ani nápad, profesionální zabiják. Ten nás sem dovedl. Tak pouze mezi námi. Prozatím. Víc líbit nemohu. Je to zpráva jistého skandálního odhalení nedostatku letounu používaného v obranném systému NATO. Kterého? Stíhačky Faun. Společný projekt konzorcia? Ano. Trup a ocas z Německa, konečná montáž a předek z Francie. Křídla a startovací klapky z Anglie a tak dál. Sire Petře, haló. To má po těch ledvinkách. Co je s nimi? Omráčí ho to do 4 odpoledne. Hrozné. Je ta kritika zničující? Zcela. Oprávněně? To ano, podle mě. A Hope tomu také věří? Předpokládám. V čem jsou tedy nedostatky? Šili to horkou jehlou. Politici nechtěli kupovat od Američanů a Evropa chtěla ukázat svoji sílu. Zmetky. Nedostatečné testy, chyby ve vývoji. Chcete znát podrobnosti? Potom. Velké úplatky, vlády, královské rodiny, ministerstva. Špinavosti v předsálí moci. Už mi svítá. Hope toho má hory, pásky, rozhovory. Nikdo tu rakev nechce. Asi 40 jich spadlo. Jen co víme my. Hope jistě není jediný, kdo vyjádřil pochyby. Zdaleka ne. Mluví jen za všechny, kdo mají stejný pocit. Špičkový německý projektant dělal na sestavování motoru. Řekl téměř to též. A? V loni v srpnu se utopil. No, v srpnu se topí hodně lidí. Jistě. Jenže nejsou bývalí olympionici. Prosil bych číslo pokoje pana van Niekerka. Děkuji. Van Niekerk. Ano, haló, haló. Je to hajzl. Víc neřekneš. Typický, zase je to všechno. Niekerk je vrah bezohledný a účinný. To jsme věděli a stejně jsme to podělali jako banda nějakých amatérů. Myslíš, že on to tak chtěl? Mně je jedno, co chtěl on, jak to řekl Churchill. Kdo nesnese horko, ať neleze do kuchyně. Jo, a nebyl to Churchill, ale Harry Truman. A co, teď jde jen o to, že Doyle má Niekerka za zády a nemá o tom ani potuchy. Varujeme ho. Jestli už není pozdě. Zmatek a další projev neschopnosti. Další projev? Jo, jak říkám, jo. A kdy ještě? Kdo si to má pamatovat? Pořád to samý, hlídá ho kluk, mlíko mu teče po bradě, vždyť tenhle se ještě ani nezačal holit. Ty jsi nikdy nestratil hlavu a máš tak neposkvrněný záznam. Chce tomu výpověď, stačí jenom říct, klidně! Tohle! Já ti řeknu, co chci. Chci, abys běžel k telefonu a varoval Doyla. Přestaň dělat primadonu. Myslím to vážně. Parej už, jasný? A pamatuj si, že svět je plný takových kritiků, jako si ty. Do sedla, hochu! Thank you.
promiňte. Dole mi řekli, že je pan Nýkirk ještě tady. Lidi to dneska namluvěj. To jo. Jste z Jižní Afriky? Jo. Jako pan Nýkirk? Na jihu nás je poměrně dost. Dva. Hned po sobě ve stejném pokoji. Svět je malý. Má tady skládačku. Ta patří hotelu. Bible od Gideona. Hra pro notorické nespavce. To je jeho sako a lahev whisky. Šílíte? Vy jste bláznivá ženská. Kdo pak jste? Ne! Ne! Dej to dolů! Jestli to řeknete ženě nebo ne, to nechám na vás. Nebývám obvykle tak nechápavý. To věřím. Chtějí mě zabít? Správně. Není naděje, že... Vůbec ne. Karl Heller, projektant z Kolína. Utonul. Možná náhodou. Stejně tak jako Bonár, ten váš mechanik z Toulouse. Jo, mám od něho tady nahoře pásky. Kritika letounu? Otřesná. Tohle je váš svět, pane Kouli. Atentáty, intriky, násilí. Hele, proč já? Jste na velmi nebezpečné půdě. Jsem asi naivní. Čekal jsem spíš vděčnost. Vděčnost? Když řeknete, že porodili defektní dítě, že je to všechny zruinuje, že půjdou před souta do vězení a za tohle vy čekáte vděčnost? Promiňte, někde mi to zaparkujte, ano, díky. Nemáte tu klíč od mého pokoje, mám ten svůj dole. Ale neměla bych. Díky. To nic, už končím. O čem píšeš? Ale o Airbusu. Šíří se zprávy, že Lufthansa jde od toho. Opravdu? Ale ne. Zakázka za 800 milionů stojí za to. Mluvil jsi s tím Švýcarem? Jo, proč se ptáš? Zvláštní, nedávno jsem zase volal. Nabídl mi peníze. Jo. Za co? Za tu knihu. Ty už máš nakladatele? Chtěl, abych to nezveřejňoval. A přestal to psát. Kolik? 1 000 000 franků. Slušný prach. A kolik je to liber? Dost. To něco znamená. O tom není pochyb. No, co s 1 000 000 franků, viď? Dej mi! Dej Počkej mi moment, až Kličíš? Se napiju, jasný? Nezdržuj, já podávej. Dávej, pozor, radši. Ano, prosím. Prosil bych pana Houpa.
Bohužel tu není. Co mám vyřídit? Ne, volám obchodně. A můžete mi říct, kdy se vrátí? Víceméně kdykoliv. A kdo ho volá? Ne, on nic nejde. Přijde později, víte, je v redakci. Jistě. Minister říkal, že přijdete. Obvyklý postup. Rádi nás oba, že ano? Mm-hmm. Pokud ochranu potřebujeme. Tak o co jde? O stíhačku Foun. I ty, Brute? Každý cvok v branži se o ní zajímá. Já nejsem z branže a doufám, že nejsem. Nemyslel jsem to tak. Vypadá čistě. Mládež tu měla večírek. Ku podivu se nikdo z nich neutopil. Co si myslíte o tom letounu? Čisté zlato, 24 karátů. Konečně máme vlastní letoun. Vy jako předseda správní rady? Hloupo, jsem realista. Realismus je počátkem pokroku. 53 katastrof za 33 měsíců, to je realistické. Kolik procent zaviděli piloti? Ale kritika síly, že ano? Je cílená a koupená. V jaké měně? V dolarech? Rublech? Výrobci bývají kritizováni. Už vás někdy napadlo, jaká byla reakce na Leonardovu Monulízu? Krásné, pane Da Vinci, skutečně, ale ten úsměv. Bez něj můžeme začít znova. Víte, že má o té stíhačce brzy vyjít kniha? Ano? Vážně o tom nevíte? Začínáte mluvit jako policista. Brzy mě začnete vyslýchat. Měl bych snad. Jde o závažné věci, jak víte. To je mi jasné. Uvědomil jsem si to ve chvíli, kdy jsme zatkli profesionálního vraha, který měl podle smlouvy zabít autora té knihy. Tak už dost. Sejdeme se znovu a probereme to s advokáty a tajemníky. Je-li to nezbytné? Hope. Pan Hope? Ano. Jsem z jihoafrického vojenského letectva, rád bych s vámi mluvil. A o čem? O stíhačce Foun. Tam ale Foun nemají. No ale právě o to jde. Kdy? To je problém. Večer musím odletět domů. Co v poledne? Počkám tady na vás. Já to zavěsím. Já už jsem tu, pardon. Máte už náš balíček? Jo, mám. Já se vám ozvu. Jo, a jak dlouho ještě budu čekat, než to začne? Ozvu se. Jak jste mě našel? Některé věci neprozrazujeme. Stále jsme vás sledovali. Jak jste nechal v hotelu zbraň a potom fotku, nabídku peněz Houpeovi i rozhovor s Kennesem. Byl jste tam? Ano, zcela blízko. Už jste někdy plul po řece k Westminsteru? Nikdy. Škoda. Živá historie. Překrásné. Pojeď. Kde pak ses tady vzal? To je dlouhá historie. Ty se zpraštil do hlavy. A ti nepraštím já. Jsem k službám. Díky. Kde máš bouchačku? Jako poslední. Podej mi to, prosím. Díky.
37. Zpráva pro vás. Slyším. Fan Nikirk si domluvil zkusku s Houpem v novinách. Máte se tam co nejrychleji přesunout, tak zní příkaz. Rozumím. Prý co nejrychleji. Zajdeme někam, kde je klid? Proč ne? Dodáte něco, pane Kouli? Tragédie. Veliká ztráta. Muž na vrcholu tvůrčích sil. Jo, škoda. Říkala jsem přece, že to tam je. Jak jinak, je to pořád stejné. Vykašli se na to. No, děkuji vám. A se vám zavázám. Zboj. Zboj. Jak mi sluší? Sundej to. Co? Říkám, sundej to. Proč? Je to jen čelenka. Co je ti? Jdem. V českém znění dále hráli Ondřej Vetký, Jan Přeučil, Lucie Svobodová, Lucie Zedničková, Stanislav Lehký, Pavel Chalupa, Jan Kravka mladší a další. Překlad Radovan Charvát, úprava Alena Sekerová, zvuk Miloslav Přerost a Karel Jaroš, asistentka režie Marta Štrangmillerová, produkce Mirka Rychlá, režie Petr Pospíchal. Vyrobila česká nezávislá televizní společnost Nova 1996.